Možná právě tato reportáž vás bude inspirovat k velikonočnímu tvoření. Velikonoční výstava v domečku byla opět inspirativní pro všechny, kteří si chtějí zkrášlit své domovy u příležitosti svátku jara. Letos vyhlásili organizátorky výtvarné soutěže originální téma mláďata. A protože děti mají moc rády zvířátka, sešly se na výstavě soutěžních prací nejrůznější podobenky kuřátek, jehňátek, zajíčků a dalších mláďátek. Originální byly i vlastní portréty dětí, lidských mláďátek. Pro děti, které rády tvoří, připravil domeček velikonoční dílny. Na nich děti vystřihovali, malovali, lepili a skládali přitom zvířátka, postavičky, zdobená vajíčka a jiné velikonoční dekorace. Každý si pak mohl odnést svou ozdůbku domů. Ještě předtím, než se děti rozešly, pro ně tety z domečku připravili společnou hru. Úkolem bylo najít co nejvíce velikonočních zajíčků v herně. Všichni účastníci akce dostali také sladkou odměnu.